Černá. No a teď Sontagová může dopředu. Vlevo má Kýrovou, ale Sontagová může jít sama. Eliška Sontagová půjde do střely. Nakonec ještě přihrává, velká šance Bergfordová! 1-0. Krásná akce Spartanek. Ve 14. minutě jde letenský tým do vedení a střelkyní je Hayley Bergfordová, která zakončí. Ale teď musí Freny Černá natáhnout krok, protože Dánky jdou do breaku. To, co předvedla Sparta před pár minutami, může napodobit dánský celek a jen tak, že to nebyl gól. S 20 Anna Waltrová. Dala si sprint přes celé hřiště a ještě hezky dokázala zakončit a tady... Spartanský gól, což je podstatné. Kýrová to udělala dobře, je to 2-0. Tak tohle se vyplatilo, takhle zadupat na Molly Rejsovou. Klobouk dolů. Výborně, nevypustila to, prostě pořád šla do golmanky, pořád presovala, nezastavila se metr od ní a vyústilo to v to, že dostala golmanku tak pod tlak a že je na v tom, přesně zůstat v tom zápase po celou dobu a měli výpadky v té minulé sezóně a znova podklouzla. Pozor, střela, gól! Tak to je chyba golmanky číslo 2 a Hayley Bergfordová dává na 3-0. Tak to jsme ještě nezažili. 3 střely na branku, 3 góly, 100% bilance. Výborné. Heyerová. Ale to je velká šance a první gól dánského týmu. Bohužel tak to trvalo jenom 22 vteřin. Skvělý zákrok Harantové, číslo 1, ale pak už nedokázala reagovat na dorážku a vlastně střelu, kterou vypustila Waltrová a je to 1-3 z pohledu hostů. A je přesně tady to, čeho jsem se nejvíc obávala, aby nepadl tak rychlý gól. Ani o takhle rychlém po 22 sekundách jsem se nemyslela. Výborně se tady zase ukázala Hoyerová, podívala se, dala balon pod. Karen Klucenová už rozehrála. Hansenová, no podívejte se, to je další chyba brankářky. Frany Černá, Bergfordová, vystřel, gól! 4-1, 3 obrovské chyby brankářky Rejsové a Hayley Bergfordová se trefuje do šibenice. Ono se řekne 3 chyby golmanky, ale když se podíváte na to, jak Spartanky tyhle situace brání, tak oni vlastně vzadu jsou 1 na 1, takže golmanka to moc nemá na koho vykopnout. Opravdu si hlídají ty hráčky tak, aby se jim nedalo nahrát a pak z toho i vlastně pramení tyhle chyby. Samozřejmě je to velká chyba golmanky, ale Spartanky jdou tomu hodně naproti tím, že vlastně brání 1 na 1 už od stoperek a vlastně nenechávají si tam nikoho volného. A to Nordsjællandu dělá hrozný problém, že se jim nechce nakopávat balon na hráčky, které jsou obsazené. Zatím tahle kombinace dánského týmu je výborná, je sníženo na rozdíl jediného gólu. Tam to Spartanky měly hrozně špatně přebrané, vlastně Pochmanová vystupovala proti té centrující hráčce a pak tam byla úplně volná ve vápně. Astrid Karupová snižuje na 3-4 v 72. minutě. Tady z druhé vlny vlastně nabíhá úplně sama, nikdo ji nedokázal zachytit. No, ještě tady budeme mít drama dokonce. Jistý pan trenér Karel Bickner říkával, že od 60... No, šikovná rozehrávka a je to gól, je vyrovnáno 4-4. To je neskutečný závěr dánského týmu.
Ale teď to byl laciný gól, co dostává Sparta. Neskutečné, co tam holky dokáží vytvořit a Antonie Stárová si to tam sama vlastně kopla do brány, nikdo kolem ní nebyl. Všichni čekali střelu. Antonie Stárová, vlastní gól. A úplně nevím, jestli Spartankám teď úplně zbývají síly na to, aby ještě ten zápas dokázali zlomit. Proti ní Nikola Harantová s jistotou proměnila penalta. A na penaltu míří právě zmiňovaná. Je to tak? Nádherně proměněno. Krásně to kopla. Budeme se teda sázet. Na brankové čáře. Harantová nepouští gol. Knudsenová neúspěšná. Ona nedává. A Rejcová zachraňuje teď situaci. Krátký rozeběh. Levonová fotbalistka proměňuje. Poslala Harantovou na opačnou stranu. Ustála to výborně a určitě Návratem do Sparty. Antonie Stárová, krátký rozeběh, ale zkušeně dává gól a srovnává stav. Eva Bartoňová a Antonie Stová. Haltová suverénně proměňuje. Hrancová, velký rozeběh a penaltu proměňuje. Zase krátký rozeběh. Nedává! Harantová vyráží. Gól! Eliška Sontagová proměňuje. Sony si výborná.